Zdravím vás, delší dobu jsem nenahrával, naposledy jsem byl na střelnici, což se mi strašně líbilo, ale rozumím tomu, že nějaké střílení holubů jako zajímá jenom pár lidí, takových fajnšmekrů. Takže něco pro ty, kteří se zajímají o vězeňství, zajímají se o tuto problematiku. Něco pro vás, kteří si myslíte, že vám k tomu mám co říct, protože se musím usmívat nad tím, když si přečtu nějaké komentáře a tam ti lidé zpochybňují, že jsem byl dokonce ve vězení, tak to se fakt musím smát, se omlouvám. Ti, co mě trošku sledujete, tak možná zaznamenáte, že se mi zlepšuje trošinku hlas taky. Hlas začíná mít lepší a lepší, tak doufám, že mě budete rozumět. Rád bych řekl, že si velice, velice vážím všech názorů, které jsou k problematice, které jsou k tomu, o čem mluvíme, které jsou k věci. Těší mě, že mnoho z vás fakt si z toho bere to, co je vás zajímá. Máte k tomu správné připomínky. Omlouvám se, že nestíhám reagovat na všechno. Jsem opravdu zaneprázdněný člověk. Ale dostávám se k tomu, že si komentáře proběhnu, mrknu, co kdo říká, neříká. Takže znova děkuji vám, vážím si toho. Je to fajn, že to vidíte tak, jak si myslím, že by to lidi měli vnímat. Ale samozřejmě víme, že mnoho lidí chodí na sociální sítě jenom proto, aby tam prudili, aby si vymýšleli. Já vážně nechápu, proč se někdo dívá na něco, co chce hlavně kritizovat za každou cenu. Tak fakt se na to nedívejte. Nevím, proč to tak je. Říkám si, co ty lidi v těch hlavách mají, co mají opravdu za práci, co mají za starosti, co mají za koníčky. Přece je lepší se jít bavit něčím, co vás potěší. A jestliže vás potěší to, že řeknete, ono není možný, že Kajdnek říká něco, co prostě je blbost, to, on to zažil, ale já to vím líp, já jsem tam nebyl, ale vím to líp. No a tenhle ten člověk jako má prostě potěšení z toho, že může říct, přece je to blbost, to nemůže být takhle, jak Kajdnek říká, protože Kajdnek si vymýšlí, nějaký pohádky nám tady vykládá. Jako proč bych to říkal, jo? Proč bych vám vykládal pohádky? Ale nechápu vás, kteří máte tu potřebu se dívat na video, který natočím, a pak ho zpochybňovat opravdu, promiňte ten výraz, úplně stupidně, hloupě, tím, že prostě podle vás to tak být nemůže. Tak natočte někde to, co jste zažili vy, třeba to někoho bude zajímat. Vaše zážitky, vaše zkušenosti ze života, který máte, tak je někde natočte a zveřejněte a třeba na to dostanete jako reakce lidí, kteří řeknou, teda vy jste zažili věci, tak jako od vás to bereme, protože jste to zažili. Ale vy místo toho tady kritizujete něco, čemu vůbec nerozumíte, vůbec netušíte, o čem mluvíte. A přesto máte tu potřebu tady prostě vyjadřovat opravdu hloupé názory. Takže jestli vás to potěší, pokračujte v tom, je to úsměvné, já se nad tím pouznesu, jako nevím, co na to říct jiného. Ale lidi, pro které má všechno, co říkám, co jsem zažil, prožil, co si o tom myslím, má to pro ně nějaký smysl, tyto lidi zde vítám, těší mě, že se podívají, těší mě, že to pro ně může být přínosné, že si z toho něco vezmou. Jinak to vlastně nemá smysl, abych to dělal. Já se opravdu na to můžu ve skutečnosti vykašlat, jakmile dojde k závěru nějak takovýmu. Jak dojde k takovýmu závěru, že vlastně všechno tohle je úplně zbytečný. No tak já vám jenom poděkuju a řeknu, jako hotovo, jako jdu chytat ryby, užijte si tady, dívejte se na něco jiného. Ale pokud tady budu mít informace, že se vám to líbilo a že vás to zajímá, tak pro vás, které to zajímá, natočím zase něco dalšího. No a pro ty, co chtějí prostě za každou cenu jenom kritizovat a urážet a napadat, no tak pro ty můžu natočit taky něco, jako řekněte si, já vám taky natočím něco, ale je to pro mě ztráta času. Já nerad dělám zbytečné věci. A proč bych je dělal? Jsem v pozici, víte, já jsem v té pozici, že já už nemusím vůbec nic. Jestliže si někdo myslí, že něco musím, tak vážně nemusím. A tohle to je čistě o tom, že to je moje dobrá vůle. Dostávám strašně moc dotazů na různé věci, na různé problematiky a já se postupem času budu snažit vám něco k tomu říct.
a odpovědět. Ale skutečně nemám čas na to, abych v Instagramu v direktu vypisoval tisícem lidem něco, se mě zeptají, potřebuji poradit, chtěl bych od vás slyšet názor, co se stane, když se stane. Zavřeli mi kamaráda, jak to, že mi neřekli, kam ho odvezli. No, protože oni nemají povinnost říkat nějakým kamarádům, kam ho odvezli. Jo, prostě jsou dané lidi, rodinní příslušníci a tak dál, kteří se mohou dozvědět, kde kdo je. Je to jako v nemocnici. Když si do nemocnice zavoláte, že chcete informace o někom, no tak oni vám je nedají, protože nejste přímej příbuznej a po telefonu vám řeknou už vůbec ne. A pokud tam nemáte určený, že ten, kdo v té nemocnici je hospitalizovaný a neuvede vás jako člověka, který má dostávat informace, tak se žádný nedozvíte. No to samý je policie. Jestliže policie někoho zatkne a odveze ho někam na výslech a pak ho dá třeba do celý předběžného zadržení, no tak nemá povinnost nějakým kamarádům a přátelům vysvětlovat, proč, co, nač, zač. Tak to prostě nefunguje. Ale takhle, když se mě ptáte, tak to každému tam mám vypisovat, říkat. Takže znova opakuju. Pokud pro vás bude něco zajímavý, já vám tady natočím video. Něco k němu řeknu. Nechci vás zatěžovat. Koho to otravuje, nedívejte se. Dnes jsem se dostal k těmhle věcem, které už ani, víte, nad nima mávám rukou, já to fakt neřeším. Ale ono se to opakuje, já si říkám, už jsem to řekl tolikrát, nebudu to říkat znova, ale zas a znova. Víme, že na sociálních sítích se slaboši a zbabělci realizují nejraději. Normální lidi tam řeknou svoje názory, řeknou tam, co si myslí v pohodě. A ti druzí, tak ti tam prostě opruzují, že jo? Opruzují, dělá jim potěšení, se tam dohadovat, napadat. Můžu vás ujistit, že já takto vůbec nefunguju a mě nic neurazí, já se tomu musím smát, protože jsem zažil skutečně věci, které většina lidí prostě nezažila. A prošel jsem takovýma věcma, o kterých nemusím ani vykládat. Ale když to řeknu, tak právě tito hlupáci a tito urážeči a napadači, tak hnedka řeknou, a to není pravda, a on vykládá pohádky, a takový ti fakt takový ty chytráci, kdy začnou, že Kajínek rozprává pohádky, no tak se musím smát, nezlobte se, musím, protože hlupačiska vykládají něco, čemu nerozumí. Takže pro ty, které to zajímá, dneska bychom mohli říct zase něco o dalších, buď to vězních, nebo o situaci ve vězení, je toho mnoho, co by se dalo říct. Ale já vám řeknu dneska něco o Ivanu Roubalovi. Ivan Roubal je člověk, který je braný v této zemi jako veliká zrůda. Já, když se jakýhokoliv vězně jenom malilinko zastanu, tak se na mě hnedka sesypou davy lidí, že co si to dovoluju, že přece je odsouzený a že to je zrůda, a jak já to můžu vědět, a že oni to přece vidí líp, a oni mají lepší informace. A já mluvím o tom, když jsem s tím člověkem strávil prostě nějaký čas, měl jsem možnost s ním opakovaně mluvit, měl jsem možnost jako poslouchat ho, měl jsem možnost vidět jeho reakce, jeho jednání v zátěžových situacích, v normálních situacích. Takže si můžu dovolit říct, že já ty lidi znám opravdu víc, než ti kritici, kteří tady vykládají, že oni to vědějí přece líp a že já říkám blbosti. A tak je to pořád dokola. Takže o Ivanovi Roubalovi bude video, který bude nejspíš následovat za tímto videem. Protože já tady dneska jako se budu věnovat vlastně jenom tomu, co se tady vlastně odehrává. Nedávno mi napsal jeden propuštěný vězeň, ani ho nebudu jmenovat, protože to už je fakt zbytečný. Zase ho budu jmenovat a zase kolem toho uslyším tisíce řečí. Ale napsal mi vězeň, který mi napsal, že by se mnou chtěl sejít, protože jeho přítelkyně by mě chtěla poznat, ale že on ji za mnou nechce pustit samotnou, že ji zase se mnou chce sejít on, ale že kdyby záleželo na něm, tak on zapomene na to, že mě zná, že prostě on, jo, že ho štvu, řekl, napsal tam jiný slovo, který tady říkat ne, protože je na S, a ono by to mohl být problém, někdo by si mohl stěžovat, že se dotýkám jeho jemnocitu, takže on jakože ho štvu, protože se vyjadřuju o ostatních vězních. A řekne mi tam, že přece co se upeče ve vězení, má zůstat ve vězení a že se to nemá vytahovat ven. A nějak úplně zapomíná na to, že ono sice se něco upeče ve vězení, ale ti lidé z toho vězení mi vyhrožují. Takže když takový templ
mě vyhrožuje, že zabije mě a zabije všechny moje blízký, no tak já přece se nebudu tvářit, že to se upeklo ve vězení a nebudu se k tomu vyjadřovat. A jestliže o Templovi natočím video, které jsem natočil, které jste, můžete se podívat, už je natočený, vidělo ho docela dost lidí, jestliže já o tomhle Templovi natočím video a pak tenhle ten člověk, který pro toho Templa vlastně pracoval, který mu pomáhal, aby se z toho vězení dostal, který pro něj vypracovával žalobu do Štrasburku a tak dál. A tenhle člověk mě pak napadne, že já ho štvu, protože si dovolím mluvit o těch klukách ve vězení, ale že ten kluk ve vězení, ten jeho, který mu on pomáhá, že ten jako naprosto veřejně o mě vždycky říkal to nejšpinavější, který psal do novin a do časopisu, když jsme v tom vězení ještě byli, a tam mě špinil a pomlouval a tam mě různě udával a v tom vězení mě stále udával. Už jste, podívejte se znova, třikrát mě udal, že chci utíct. A když jsem se dostal z vězení, tak znova na mě hnedka posílal trestní oznámení, aby mě do toho vězení dostal zpátky, protože on nemohl unést, že se z toho vězení, jako jsem odešel, že jsem dostal milost, nemohl to nikdy vydýchat. Nemohl nikdy vydýchat to, že o mě se mluví víc než o něm, protože on je přece král vězeňství a král věznic a král podsvětí. Všichni obdivujou Roberta Templa, protože to je největší borec. A tenhle ten největší borec mi vyhrožuje, že bude vraždit moje blízké, lidi, který mám rád, tak já se k tomu nemám vyjádřit. A tady ten jeho zastánce a ten, kdo mu pomáhá, tak je dneska na svobodě, který odseděl si svoje vraždy, nebo vraždu, já to nebudu komentovat, odseděl si svoje roky, dostal se z vězení, dneska teda žije na svobodě, po mně chce, abych já se s ním sešel kvůli tomu, že mi chce představit svoji přítelkyni, nebo že ona mě chce poznat. A bude mi tam vyčítat, že kdyby ona nechtěla mě poznat a že on se na to vykašle, no tak já mu na to samozřejmě píšu, no tak to nech plavat a neřešme to. Jako jak jinak se k tomu mám postavit? A tím vám právě chci říct, že ono to fakt není úplně jednoduchý. Já tomu rozumím, že lidi nechtějí slyšet nic negativního, ale fascinuje mě, když někdo mě pomlouvá, někdo mi vyhrožuje a pak ten jeho zastánce se na mě zlobí vlastně, řekne, že ho štvu, že já o těch klukách mluvím, že přece to má zůstat mezi námi jenom. Tak jako jak mezi námi? Mezi námi vrahy, nebo mezi námi zločinci, nebo mezi kým? Takže mně se to prostě takhle nelíbí. A proto na to dneska reaguju tímhletím videem. A původně jsem chtěl opravdu mluvit o Ivanovi Roubalovi. Chtěl jsem mluvit o Josefu Kotovi a jeho společníkovi, který byl Kutílek. Kutílek, který už dneska taky nežije, Ivan Roubal taky nežije. Ale tyhle ty videa natočím v zápětí a vím, že jste na ty videa čekali delší dobu, teď on s tím střílením holubu, tam byla prodleva, tak bych to viděl tak, že dneska vám pustím tohle video, to znamená, jakmile ho připravím, udělám, tak vám ho pustím a hned za 2 dny vám pustím další video a mám takový plán, že videa by mohly být, řekněme, po 2 dnech. Mimo pátku a sobotu, protože tam vidíte, že v pátek a v sobotu většinou nemáte čas se jít podívat, takže vás nebudu zatěžovat premiérama v pátek a v sobotu. Ale v jiný dny bych to viděl na premiéry, které by vás mohly zaujmout. Pokud se to povede, ty premiéry začneme teďkon zveřejňovat, nastavíme to a já budu doufat, že se vám ty videa budou líbit. Ta zpětná vazba zase bude o tom, jestli ano nebo ne, a podle toho já budu mluvit o dalších věcech. A zase, když mi do komentářů na YouTube, když mi do Instagramu, do direktu napíšete, co byste chtěli, nechtěli, udělám si seznam a podle toho seznamu budu postupovat a natáčet další a další videa. Je tam těch všelijakých motivů a nápadů docela dost, takže říkám znova, budu se těšit a pro dnešek to teda uzavřeme jenom tímhletím, nebudu to dál víc rozpitvávat, budu se těšit, že se tady někdy sejdeme. A samozřejmě je tam hromada dotazů na to, proč neudělám nějaký živý stream. Já se k tomu dostanu. Ale prozatím si myslím, že tohle to je docela slušná forma, jak vám sdělit to, co by vás zajímalo. Takže budu se těšit na vaše nápady, na vaše názory. Přeju vám, ať se na sebe můžete usmívat, ať můžete být spokojený, ať vás ten život baví, ať nejste naštvaný. A ty zoufalce nechme plavat, nechme je plavat. Mějte se krásně.
Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.